Přízrak Krušných hor. Cínový důl Rolava uprostřed hlubokých lesů a rašelinišť u Přebuzy stojí betonový přízrak, který odmítá zmizet. Vznikl za války. Nacisté ho vybudovali ve 40. letech 20. století jako strategický zdroj cínu pro svou armádu. V nelidských podmínkách zde pracovali váleční zajatci ze Sovětského svazu a Francie, jejich tábor stál hned v sousedství. Po válce byla těžba okamžitě zastavena. Stroje utichly, šachty se zalily vodou a město Rolava, které tu stálo stovky let, bylo srovnáno se zemí. Dnes je to jedno z nejfotogeničtějších míst v Česku. Obří betonové skelety úpravny rudy postupně pohlcuje příroda. Mezi stromy prosvítají rezavé dráty a prázdná okna budov, která vypadají jako z postapokalyptického filmu.